Máme zelený prapor a my budeme startovat toto semifinále divize M 16 sériové vozy. A máme odstartováno. Trošku starty vypadaly jako ulitý, ale žádné znamení o tom, že by startovní procedura nebyla v pořádku, jsme nedostali. Proto Matějšek a Martin Knátek letí vpřed. Štěpán Mlejnek si hned rozumně odbývá svůj žolík a bude se vydávat, sledovat své soupeře s touto orbitou povědností. Zatím jsou vozy v odstupech, takže vypadá, že se k nějakému ostrému souboji kolo na kolo neblížíme, i když mezi Martinem Knápkem a Honzou Sedlákem ten rozdíl se zdá stenčuje. A samozřejmě sice proto, protože Martin Knápek vzhledem k svému věku může sedlat pouze motorizaci 1,4, když to jeho soupeři můžou mít motory s obsahem 1,6, takže Martin Knápek má tuto nevýhodu, ale i tak dlouhodobě soupeří s akumulací až dvě staršími soupeři mají větší motorizaci. Jak se samozřejmě jedná o sériové vozy s minimem úprav. A je to velmi oblíbená divize, neboť nabízí hodně zajímavých soubojů právě vzhledem k tomu, že výkonnostně ty vozy jsou si hodně blízko. A blízko je Sedlák Knápkovi. Ale Martin, vzhledem k tomu, že má školu Honzy Černého, tak si myslím, že zkušenosti a hlavně ty správné informace nabral i v těchto nízkých letech a tuto chvíli je v joggeru a dostává se zpátky před svého soupeře Štěpána Mlejnka. Štěpán Mlejnek je svůj druhý závod, který je stále nový v tomto sportu a počíná si velmi.